Děkuji učivě. Děkuji učivě, dobrý večer. Děkuji. Děkuji učivě, dámy a pánové. Čet jsem taková mladá britská profesorka z univerzity, není to žádná ta špičková univerzita, ale bude to nějaká britská, jistě docela dobrá univerzita, přišla s takovým pozoruhodným objevem, že ve třech shakespearovských hrách, v Jindřichu V., v Snu noci svatojánském a v Richardovi III., jsou sexuální scény, kde mezi těmi partnery evidentně nedojde k souhlasu. A říká, že přestože Shakespeare jaksi se tomu zřejmě nevěnoval, já myslím, že ne zřejmě, ale určitě, protože v 16. století nebo kdy měli trošku jinou představu, tak že by se to dalo vhodným režijním přístupem nějakým způsobem doplnit do těch inscenací, a to proto, aby ani diváci, ani případně herci, zejména herečky, nebyli z těle těch scén, kde dojde k sexu bez souhlasu, aby z nich nebyli zmatený. No já myslím, že lidi nechodí na Shakespeara jako na právně sexuální poradnu, chodí do divadla jako na Shakespeara. Myslím, že divadlo to přežije, divadlo je nesmrtelný a tyhle ty specialisti ze světových univerzit musíme chvíli počkat, než je vítr odvané.